Takže já vás vítám u dnešního videa a dneska si ukážeme top 5, top 3 nafejkovaných videa TV Twix. Takže jdeme na první místo, prokleté křeslo. Když vejde skupina TV Twix do baráku, tak jde vidět, že ruce Dannyho je lanko, který on ho dá k sobě a tím se pohybuje to křeslo. Jdeme na další. Další místo, kanalizace, Litoměřice a další. Škola je fake, protože ta se nenachází vůbec v Litoměřicích, ale v Praze. A celý to Litoměřická kanalizace se taky se nachází v Praze, protože tam byl vidět Pražský hrad. Další místo, Černobyl. Černobyl je fake, protože to byl pražský skanzen. Skupina TV Twix to dodržela a šli fakt do Černobylu, ale stejně kteří dělali vlastní hlouposti, takže to je úplně jedno, takže doufám, že se vám tyto video líbilo, určitě zanechte like a se vám budu těšit do dalšího videa a sdílejte to. Když si chcete další podobný video, fake, tak určitě zanechte like a pak budu vědět, jestli to mám pokračovat, takže ahoj.